To, co slyšíte, milí posluchači, je hurikán Klára. Stište to, prosím vás. Děkuji. Tedy hurikán, který se někdy kolem 50. roku tohoto století přehnal přes lázeňskou oblast Miami Beach na Floridě. A právě tam se odehrává náš mikropříběh, který jeho autor nazval When, což bychom v češtině mohli pojmenovat poněkud zastarale jako smaha, anebo také medicínským termínem lipom, ale je to vlastně mateřské znamenko. Zkrátka, něco jako pihl. Jsme tedy v Miami, ve vestibulu dosti podřadného hotelu. U stolku nad čálkem kávy sedí dáma středního věku, poněkud kypřejší postavy vykroužených rtů a hlavu jí zdobí bohaté zlatavé kudrny. Jmenuje se Marcela Vankuchenová, rozená Menelíková. Právě k ní přistupuje muž přibližně stejného věku, proslavený vědec, doktor Solomon Itimar. Slunce pomalu zapadá a hurikán Klára utichá. Blíží se ovšem, jak to v těchto končinách bývá, další hurikán. Hurikán Delia. Slyšíte? Je to možné. Jste to vy. Koho hledáte? Jste paní Vankuchenová. Marcela. Ano. Aha, vy jste zřejmě ten pán, co mi volal do mého pokoje a říkal, že je přítel mého bratra Julia. Hm? Ano. Já jsem Solomon Itimar. Aha. Hm. No, prosím. Pocházím z Detroitu. Teď pobývám ve Washingtonu. Narodila jsem se v Detroitu. No ovšem, vy a váš bratr Jambi, oba. Jambi! Jambi. Tak jsme Juliovi doma říkali. Dobrých 30 let o něm nikdo neřekl Jambi. Bydleli jste v Singletonově ulici, ještě než ji vydláždili. To tam tenkrát ještě jezdili po vozi s koňmi. Ne, jak se jmenujete? Solomon Itimar. Nic vám to neříká? A vy jste Marcela Menelíková. Byla jsem, za svobodna. Pro mě ji budete navždycky. Váš otec Markus Menelík byl řezník. Měl krám s červeným průčelím a se zlatou býčí hlavou. Mosaznou. Zlatou. Vaše matka se za svobodna jmenovala Feiglová. Vlastnila mechanické piano. No, chudák máma. Už nežije. Táta je taky po smrti. Vašemu psovi jste říkali Gustav. Měl zřejmě kýlu nebo co, když běhal, tak kňučel. No, to všechno je už strašně dávno, vidíte. Váš dědeček měl dlouhý plnovous, měl novinový stánek. Váš strýček Selik vyráběl doutníky. A taky babička tam byla, jmenovala se Baša. Všecko, co se týká vaší rodiny, si pamatuju, každý detail. Nosila paruku. Musela být kdysi ohromná krasavice. Na lícní kosti měla takovou temnou, hezkou, něžnou, řekl bych přímo okouzlující pihu. Moc pro mě znamenala. Ta piha tady, pod okem. I ty mál, nejspíš sousedi. A měla jste dvě mladé, ještě neprovdané tetičky. Duňu a Mášu. Obě moc hezké. Duňa vyučovala ruštinu. Měla velice kulturní sklony. Ale Máša mě byla milejší. Sympatiš. Jak se tehdy říkalo. Nad horním rtem měla úplně stejnou maličkou pihu jako vaše babička. Takovou morušově zbarvenou skvrnku. Hned u nosu. Nebo možná trošku šilala. Byla ohromně živá, rozkošná, jak ta někdy smíchy vypískla a jak si vždycky přitiskla ruku k pasu a zhluboka nabrala dech, takový prsný dech to byl.
Když jsem se na ní přitom díval, cítil jsem, že se vznáším jako astronaut. Tenkrát jsme ovšem říkali spíš vzduchoplavec. O každém, kdo lítal v letadle nebo v balónu. Ach jo, to bylo. No jo. Co tak šoupete těma nohama? Jako přivázaný slon? Hned doprava, hned zas doleva? No, a teď je srazíte k sobě. Promiňte. Tak vy jste si hrával s Jambim? S vámi jsem si hrával ještě víc, Marcelo. Já jsem si s klukama moc často nehrála. To je pravda. Ne moc často. Ale hrála jste si. Určitě hrála. Itymar. Neměl váš otec nějaké obchody s ledárnou? Ne, měl hodinářství na Windsor Street. No tohle, no, já si ho pamatuju. Měl za výlohu takové ty hodiny pod skleněným poklopem. No ano. No, aha. A vy jste celou tu dobu udržoval styky s Juliem, tedy s Jambim? Ne, zrovna blízké styky, to ne. Jo, podařil se mu šikovnej kousek. Tak? Co to bylo? Přestal kšeftovat s botama a stal se z něj fotograf. Tedy z obchodníka umělec. No a prdláš, umělec. Promiňte, ale žádná svatba v Detroitu se neobejde bez fotoalba od Menelika. Mysleli jsme si, že si kvůli cukrovce, má totiž cukrovku, dá trochu pohov, ale kde pak? A všim jste si, jak fotografové lidi komandujou a jak si to všichni nechají líbit? I ty největší lavouni v téhle zemi? A co děláte vy, pane Itymare? Jste ženatý, máte děti? V něčem podnikáte? Lidi, mám takový dojem, říkali, že hodinářův syn byl zázračný dítě. To je přehnané. No, ale vypadáte dobře. To sako, co máte na sobě, není žádný povl. Nějaký módní závod. Šitý na míru, co? Takový 300 dolarů. Ukažte, jak je to spíchnutý. No ale proč, prosím vás, bydlíte v téhletý špeluňce? Tak moment. Zkusím si vás odhadnout, co jste zač. Mermomocí si chcete oživit ty starý časy v Detroitu. Ale nejste tak jenom tak někdo. Určitě jste to v životě někam dotáh. A přitom se nevytahujete. Já jsem z malých poměrů, kde se lidi rádi naparujou, kdežto vy jste z velkého světa, kde si můžete dovolit být skromnej. Jen se podívejte, jaký je skromnej a usedlej, že? Jediný, co bych vám mohla vytknout, je, že člověk s tak velkýma nohama by neměl nosit tak úzký kalhoty. Ale nedokážu si vás nikam zařadit. Napadá mi jenom to, že váš tatínek spravoval hodiny. Počkejte. Vy jste určitě vědec. Pánové! No vy jste přece slavný muž, hodinářův syn. Vy jste získal Nobelovu cenu. Já ne, můj tým. Já! Vy jste velikán, vy jste v Chicagu sestrojil atomovou bombu. Účastnil jsem se projektu Manhattan. To jsem ale. Hned bych si jednu vrazila. Že to je Iggy. Malej Iggy. Ten genius. Einsteinův chráněnec, Trumanův vědecký mozek. Chlapec, který nás všechny proslavil. No. Jak jsem to všechno ale mohla pochopit. Vždyť já jsem jenom pitomá zmalovaná bréca. I kanastu hraju mizerně na to, že abych se vyznala ve vyšší matematice. Ale jak jste se odstul v téhletý haluzně? Teda ráda vás vidím. Je to pro mě dokonce i veliká čest, ale
Přece jen se sama sebe musím ptát. Co pak taková přímo astrální osoba může zasmrádnout česnekem? Jak, prosím? No, chci tím říct, co pak se význačný vědec nastěhuje v Miami do barabizny čtvrtý kategorie s mizernou kanalizací? A vybere si k tomu ausgerechnet dobu, kdy tu řádějí hurikány, kdy sem člověk se zdravým rozumem jak živ nepáchne? Cestuju právě na jistou mezinárodní konferenci. Napadlo mě odskočit si na Floridu a užít si na chvilku sluníčka. Co je to za konferenci? To vám říct nemohu. Je to něco tajdův? Je to přísně tajné. Vy jste si vybral tuhle odpornou kůču, abyste unik publicitě novinářům. Hm? Ale na druhé straně... Věděl jsem, že jste tady. Žádné hovory neberu. To taky nemusíte. Recepční to stejně není. V tuhle hodinu sem přichází chlápek ze syndikátu. Ze syndikátu? Jakého syndikátu? No, z té jejich mafiánské organizace. Na pánském hajzlíku, pardon, toalete provádějí vyúčtování. Vy o těchto těch věcech nemáte zřejmě ani ponětí. Na to vy se koukáte z vyšších pater. Globálně, internacionálně, přímo kosmicky. To jsou pro vás jen takové přírodní úkazy, vidíte? Pokud jde o přírodu, v té se nevyznám. Vyznám se jen v jistých matematických soustavách. Přírodě nerozumím. Jste tu sám, ale máte... Jsem ženatý, mám děti, to asi chcete vědět. Já jsem vdaná, mám syna, měří 1,80 m, váží 105 kilo. Bo ty máš 16, kolem krku 42. Vy ale tak divně dýcháte. Nějaká alergie? Alebo vás ten večerní vzduch dráždí v nose? Tropický počasí plus velký odliv plus ta septická žumpa. Čeká se hurikán Delia. Vy jste ohromná, Marcelo. Vážně, nemýlil jsem se. Nemohl jsem se mýlit. Můj instinkt mě nesklamal. A kdyby vás náhodou zajímalo, co já tu pohledávám, tak teda... Poslal mě sem doktor. Ale nejste nemocná, Marcelo. Nebo... Ten doktor je můj manžel. Je to obyčejný pedikér. Ale strašně se vzteká, když ho lidi netitulujou. Jaký je? No. Žádná výrazná osobnost to není. Zakládá si na tom, že je typický Američan. Nosí jen bílý ponožky, kupuje si je po tuctech. Kouří smradlavý cigára. Je nafoukanej na to svoje pedikérství. Je línej. Třeba přejít chodbu na záchod. Čůrá do umývadla. No tak, nezazývám mu to. Má už, jak to bývá, dobrý i horší stránky. Tváří se veselé, ale cítí se blbě. Vozí se v Cadillacu. A musíte mu říkat, doktore, jinak zuří. Jo, vedeme normální život. Je to nuda. Ta nás časem ubije. A možná, že si to zasloužíme. Nevím. Je to záhada. Nebuďte smutná, Marcelo. Do smrti máte daleko a život může vždycky začít na novo. To pak už není ono, Iggy. Takovejma řečma si na ženskou jako já nepřijdete. Takhle obalamutit sami sebe to dokážou leda mužský. Víte, proč bydlím v tomhle podělaném hotelu? Protože manžel ošetřuje nohy celému jeho managementu. Jo. Ale vy? Podle průvodce to prý tady ujde. Ne. Kde pak, Iggy? V tom vězí něco jiného. Vletěl jste do nějakého maléru? Prcháte z Pentagonu? Ne, vy jste se zapet do nějaké špionské aféry? Samozřejmě, že ne. To, nejde mi to do hlavy.
Vy, že jste tady kvůli mně. Kvůli mně. Kvůli mně. Kvůli téhle pitomí rachotině. Je to tak, Marco? Kvůli vám? Kvůli ženský s takovouhle vizáží. S takovouhle figurou. Zbláznil jste se. Abych pravdu řekl, neměl bych tu být, Marcelo. Je to omyl, infantilní, ilegální, groteskní. Kde kdo na to ošklivě doplatí? Je mi špatně od žaludku, když na to pomyslím. Ale jsem tady. Všecko je zelené, indigově modré, všude palmy, mangové háje, měsíc. Měl jsem dnes ráno přistát ve Švýcarsku, v Ženevě. Čekali mě tam. Z toho bude vážná zápletka. Je to státní záležitost? Mezinárodní. Oh. Týká se to mnoha států. Odzbrojení. Přísně tajné. Věřte mi, Marcelo. Víc vám už říct nemohu. A místo do Ženevy jste letěl do Detroitu, abyste mě tam po 35 letech vyhledal? Setkal jste se s Jambim, ten vám prozradil, kde jsem? Protože jste byl do mě před buchví kolika lety zamilovaný? Přál bych si, abyste mě vyslechla. Nevím, jestli se to právě tady hojí. Chci vám povědět o něčem, co se mi ustavičně, neodbytně honí hlavou a... Já jsem věrná žena, Iggy. To absurdní a přitom v podstatě strašně banální a taky to nikoho nezajímá. A přesto na mě mozek génia může objevit něco, co je zajímavý. Podle obecných představ, jaký ve světě převládají, na mě přece nic není. Já to taky tak vidím. A je mi z toho na nic. Úplně šoufl. Ale člověk výjimečný inteligence přece jen pozná, že já vlastně vůbec nevím, co. Je tu opravdu něco mimořádného. Víte, ne, tady Marcelo... Tady mi to neříkejte. Strašně by mi vadilo, kdyby sem někdo přišel. To chce naprostý soukromí. Pojďte. Co máte v tom kufříku? Dokumenty, logaritmické pravítko, takové ty věci, holicí strojek. Obejdu se bez větších zavazadel. Vy jste se skutečně znal s Einsteinem? Ano, znal. Já se nepřestávám divit, to jsou mi věci. Takovou cestu podniknout, abyste uviděl miláčka z dětství a našel mě ze stárlou buchtu. To jenom vy si na mě pamatujete, jak jsem kdysi dávno vypadala. A Delia se hlásí. Co se děje? Vypnuli proud, světlo je v čudu. Aha, nevadí, mám náhradní. Moment. Co to máte? To je úplný reflektor. Kde jste to? V letadle se pořádně nedá číst. Tak jsem si zhotovil tuhle lampičku s lupou. Tam mi písmo zvětšuje. Ale vám to zvětšuje obličej. Jak si na něj svítíte. Vypadáte příšerně. Ne, na mě nesvíte, Iggy. Zhasněte to, prosím vás. A pojďte. A jsme v Marcelině hotelovém pokoji, který není tak špatně zařízen, jak bychom čekali z Marcelinných slov o téhle špelunce. Je tu prostorný gauč, dvě židle a na nočním stolku láhev patrně nijak podřadné whisky. Prout už zase zapnuli, takže si Itimar nemusí vypomáhat svým světelným vynálezem. Zamíří rovnou k té láhvi. Můžu si nalít. Jen si dejte. Ale radši to píte z láhve, sklenice je špinavá. Nevadí, díky. Tak tedy, Marcelo. Posadíme se, ne?
začněte. S ohledem na ty zašlé časy, vyslechněte mě prosím bez předsudků, myslím morálních. Vezměte prostě v úvahu povahové zvláštnosti jiné lidské bytosti, podivné zvraty v jejím životě. Abych to vzal zkrátka, musel jsem za vámi, Marcelo. Bylo to neodbytné nutkání? Co jiného? Proč bych riskoval své postavení v tajném projektu, zanedbal úřední povinnosti? Nemluví ani o věci světového míru, a kdo ví čeho ještě. Iggy, můj manžel mě sem vyhnal údajně, abych zhubla. Ale život je samé překvapení. Nic jiného jsem na Floridě nečekala, než pustotu a chmury. Takže tohle je přímo dar z nebe. Co to bylo za radovánky, co jsme spolu tajně prožívali? A nebo byste radši všechno hodil za hlavu, když teď koukáte na mou tělesnou schránku? Ne, Marcelo, ne. Od těch dob jste trošinku, ale jen trošinku, změnila barvu. Ale co na tom? Oba naše organismy prodělaly transformace, jaké neminou žádné lidské tkáně. Ano, vaše oči jakoby tak nějak tíhly k vašemu nosu. Bývaly na sobě jaksi nezávislejší. Možná, ale pojďme raději rovnou k věci. Budu stručný, žádné přednášky. Tak tedy, Marcelo, na zadních schodech domu vašeho dědečka v Detroitu jsme hráli hru, které jsme tuším říkali Ukaž. Ukaž? To, že jsme hráli? Jen my dva spolu? Ukazovali jsme si navzájem věci. Jaké věci? No, to. Na něco lepšího si po 40 let tady na Floridě chvíli před hurikánem nevzpomínáte? Kvůli tomu jste se ulil z konference v Ženevě? Ach, Iggy, vy, štokholmský laureát, a vedle vás já, ubohá řadová členka ženského židovského spolku Hadasa. Tohle nás má spojovat. Že jste mi ukazoval svůj, tento, já ukazovala vám, aspoň to tvrdíte. Ano, ukazovala. Já jsem taková nebyla. Vrýlo se mi to do paměti. To zelené rozvyklané schodiště, zvuky z domu. A pak ten tajemný okamžik důvěrnosti, který umlčel všechen vůkolní svět. Když jste odhalila to nejosobnější, oba jsme strnuli v naprosté nehybnosti. Tenkrát se má duše sformovala, dostala jasnou podobu. Poprvé jsem vědomě zakusil nádheru a blaženství existence. Poznal jsem krásu a zamiloval se do ní. S láskou se dostavil pocit zbožnění. Ukázal jsem vám to svoje. Pulzovalo, naplnilo se. Celá má bytost se v tom zhutnila v jediný bod a ten směřoval jedině k vám. A to už se vám pak nikdy nepřihodilo? Několikrát, ale jen přibližně. Nikdy tak čiře, tak dokonale, s tak jasným prozřením, vizí. Bývaly okamžiky zajistých rozprav o kvantové teorii. S Nielsem Bohrem jsem někdy mýval podobné stavy, ale to byla sublimace, ne opravdový prožitek. Kvantový prožitek? Já to dopovím. Poslouchejte mě prosím pěkně s účastí. Nikdy jsem na to nezapomněl. Nesmírně to ovlivnilo vývoj mé psychy. A ta představa, ta vize, má jeden prazvláštní aspekt. Totiž, že máte takové malé mateřské znaménko. Lipom se tomu říká. Já, že mám něco takového? Nejste si toho vědoma? Absolutně ne. To, co měla vaše babička tady pod okem a vaše teta Máša na rtu, ta rozkošná barevná skvrnka, má mysl se k tomu upnula a stále kolem toho krouží. Pro vědce je to snad jen kapička pigmentu, nepatrná koncentrace melaninu na fialovělý nebo růžový či morušově zbarvený nádech čehosi. Ale pro mě je to stálice
elektromagnetické potence. Fenomén, který mě rozbolestňuje, nutí mě zbožňovat, pulzovat, toužit po splynutí. A skrývá v sobě podle všeho i samo tajemství života. Ach, Božinku. A kde to, jak ho mám? Bylo to vlevo, jak jsem postřehl takové maličké, merunkově zbarvené, měkké. Nedotkl jsem se toho, ostýchal jsem se, ale tu vláčnost jsem přesto pocítil v konečcích prstů. Já mám z toho teď takovej divný pocit. Máte na to nějakou obdobnou vzpomínku? No, víte, jak ten život jednotvárně utíká. Všichni máme co dělat sami se sebou. Můžu si ještě loknout? Ano, poslušte si. Stávalo se, že když jsem třeba jel na kolečkových bruslích do své laboratoře nebo rozmlouval s prezidentem, zjevilo se mi najednou to znamínko před očima. Někdy jako nerozvité poupě nebo i něco drobnějšího. Jindy zas jako vejce. A nebo jako bych to vejce přidržel proti světlu, takže bylo úplně transparentní. Nakonec to mívalo stejný průměr jako slunce. Tedy přímo slunce, v kterém probíhá nukleární proces chrlící subatomární částice, které v mém nitru vyvolávají posléze výbuchy jako celé supernovy. Rozptilující mou podstatu do stelárního prostoru, aby v něm zase vychladli. Nakonec nezbývalo, než vás vyhledat. Musel jsem letět za vámi. Byl jsem k vám hnán. Musel jsem si ověřit... Co ověřit? Jestli mohu ještě prožít to, co jsem prožil tenkrát. Ve vašem věku? Také jsem si to říkal, ale ta vidina, ten přelud je silnější než já. Říká se, že stav blaženství není žádný zázrak, že to je věc intuice. Já ovšem nevěřím v schematické soudy. Musím si věci oskoušet. O ničem se nerozhodují předem na základě obecné zkušenosti. Kdo ví, jak to je? Nechce se mi věřit, že byste na mě doopravdy chtěl, abych... Vyloučeno. Vyloučeno, všechno má své meze, doktore Itimare. Nemyslete si, že když je můj muž pouhý pedikér, že mě můžete takhle strapňovat. A co si to namlouváte za nesmysly, Marcelo? Já celkem chápu, že vás taková žádost nepochybně pohoršuje. Ale jak mi to můžete odepřít? Pomyslete, co tím mohu znovu objevit. A když já, proč ne vy? Ne, vy se mě pokoušíte udolat iluzem. Ne, Marcelo, to jen jakési mocné, nezměrné síly se ve mně znovu hlásí ke slovu. Rozumíte, má touha je čistá. Jsem připraven zemřít, jestli znovu vrchovatě nezakusím ten osudový okamžik. Jestli pro mě zůstane nedosažitelný. Ale chtěla byste, abych skončil v hrobě, abych se smířil s tím, že se už nikdy nepokusím znovu ten blažený okamžik prožít. A proč byste se s tím nesmířil? Proč na tom tak trváte, Iggy? Proč se povyšujete nad normální lidi? A nejde tu o něco výlučně osobního. No, a vidíte, mohlo by to vypadat jinak, kdybyste mi řekl, Marcelo, kdysi jsem tě miloval a po všech těch letech tě pořád ještě miluju. Šíleně. Jenže to nejsem já. Je to jenom ta piha, nebo co? Já ani nevím, že ji mám. Možná, že to je všechno jenom ve vaší hlavě. Je jen jeden způsob, jak to zjistit. Nejsem to já osobně, co ve vás vzbuzuje tuhle tu posedlost. Podle mě to je jen jedna z těch patálí přechodu, co ženou lidi až k úplnému sebezničení. Tedy
Mně se to zatím netýká. A díky bohu si krapet důstojnosti doposavat zachovávám. Tady už mi moc nezbývá. Už jsem tak klesla, že se chvástám, kolik váží můj syn. Fakt je, že jsem nešťastná. Nerada připouštím, že mě ta moje sklíčenost dočista zlomila. Ale Marcelo, nemůžeme konec konců očekávat, že těmhle hlubším pohnutkám porozumíme. Princ se zbláznil do popelčiny nožky. A vzpomněte na krále Davida. Jaká se bylo té ubohé holčičce, když si ten staroch k sobě tiskl. Musíme tolerovat tyhle zdánlivé absurdity. Nechte mě tam nahlídnout, Marcelo. Ne, Iggy. Určitě se to změnilo. Všecko už je jinačí. Ubělo už skoro 40 let. A to je veliký rozdíl. Já tě prosím, Marcelo, klekám před tebou. Podívej, plazím se před tebou. Oba jsme nešťastní. Neodmítej mě, Marcelo. Co to děláte? Co to děláš? Iggy, pust mě. Jsi nevděčná, Marcelo. Tak, abych ti pravdu řekla. Iggy, připadáme to strašně groteskní. Teď si to vyslovila, Marcelo. Co jsem vyslovila? Snažil jsem se oprostit život od jeho groteskních prvků. Obyčejný život má v sobě něco groteskního, jakousi groteskní dimenzi, a doba si v tom libuje. Lidská mysl se stala otrokem svých vlastních metafor. Uvažuju o tom, když se dávám v Bílém domě na konferencích. Obraznost jednotlivce se prolíná s groteskními výmysly a výplody veřejného života. Vidím, jak si lidi hoví ve své grotesknosti, ale rozum se přece musí zbavit své závislosti na groteskním vnímání světa. My vnucujeme tutéž pokřivenou představu vědomým reálným dějům, jakou prožíváme ve snu. A tahle pokřivenina nás ponouká k tomu, abychom se všemu jako ve snu pasivně podvolovali. A tak zapuzujeme všechno, co nás vybízí k činům a rozhodování, protože nám to připadá groteskní. Grotesknost je tady vlastně naší formou kvietismu. Je to americká nápodoba hindského kvietismu. Tomuhle já vůbec nerozumím. V roce 31. jsem v Göttingenu studoval fyziku. Jednou jsem na ulici upadl a jeden kolega mi chtěl pomoct. Zařval jsem na něj, nech mě být. A proč, prosím tě? Právě jsem řešil jakýsi problém. A jak jsem padal, vytanul mi v hlavě nový matematický pojem. Nechtěl jsem být vyrušován. Byla to situace, jak vidíš, groteskní, ale za to jsem prožil extázi, odanost ryzí pravdě a povznesenost rozumu. Pořád nechápu, jakou roli v tom hraju já. Marcelo, ukaž mi to. Nech mě tam aspoň nahlídnout. No co? Nikdo jiný na to není zvědavej. Snad gynekolog. Jednou, dvakrát do roka. Dejme tomu, že se podíváš. To je krámu, že? Ale co pak? Nechci přehánět, ale přece jen něco ztratím. Sebeúcta pro mě ještě něco znamená. Tedy ne moc, ale lepší něco než vůbec nic. Dobrá, tak se tedy obětuju. A co ty chceš obětovat pro mě? Už teď jsem v pěkné kaši. Ale můžeš se vymluvit na ztrátu paměti. Můžeš toho hladce vyklouznout, ale i ty se musíš vzdát něčeho cenného. Rád se před tebou pokořím, stačí říct. S tím na mě nechoď. Stejně si myslím, že nejsi moc hrdej. Ne, tohle hezky přenesem do reální polohy. Chceš na mě, abych se vzdala svojí důstojnosti? Potom tedy se mi musíš svěřit, ano, musíš mi prozradit nějakou tajnou
informaci. Něco přísně tajného. Ty chceš, abych zradil svou zemi? Naši zemi? Zradil? Copak jsem komunistka? Jsem snad kromě Hadasy a jednoho dobročinného spolku v jiné organizaci? Ne, Iggy. Já ti odpřísáhnu, že nic neřeknu, ale musíš mi prozradit nějakou důležitou tajnou zprávu. My obyvatelé téhle země nemáme tušení, co se děje, co ve Washingtonu vůbec dělají. Neviditelná vláda, CIA, generální štáb. A co ty létající talíře? Existujou doopravdy ty talíře? Nemám tušení. Nemluvíš se mnou na rovinu. Uhejbáš. Jakou už má tohle pro tebe cenu? Požádej mě o nějakou osobní oběť. Požádej mě, abych si vstříknul něco do žil, abych parašutoval, abych v tomhle hurikánu vyplul z plachetnicí na moře. Udělám to. Co říkáš prezidentovi Johnsonovi, když s ním konferuješ? Mluvíme o kampani Atomy pro mír. Mluvíme o detekčních systémech, o omezení nukleárních zkoušek, o podobných věcech. O tom se můžu dočíst v novinách. Ne, musíš mi říct něco, o čem nic nevím. Tak dobře, ale... Já ti vyjdu vstříc, sednu si tamhle na gauč, tak, abych tě nerušila, tak. A teď mluv. Existuje takové zařízení, elektronické, tak miniaturní, že je neviditelné. Dá se instalovat kdekoliv. Funguje na principu diodového germánia. Není větší než prášek pilu. Vznáší se kolem osoby, kterou chceme sledovat. A tyhle neviditelné jednotky nám například prozradí, co dělá Chruščov. Kdykoliv, ve dne v noci. Nebo Castro. Nebo Mao Tse-tung. Informace jsou promítány ve speciální místnosti v Pentagonu. Na obrazovce. Pane bože... To je fakt? Na co chceš, abych přísahal? Kdo ví, co ty ďáblové provádějí, zatímco nás skrmějí samýma pitomostma. Kolik takových mašinek tam mají? To nevím. Taky by mě zavřeli, kdybych to prozradil. A ze mě by to nikdo nevypáčil. Tak co, Marcelo? Už... Nebuď tak nedočkavej, Iggy, prosím tě. Och, Marcelo, proč se tak odtahuješ? No, musíš mít ohled k mým citovým zábranám. Nečekej ode mě, že budu jen tak bez všeho svolná k takovýmhle extravagancím. Iggy? Ano, Marcelo. Budeš mi muset stáhnout punčochy. Ano. Ano, Marcelo. A co to vyvádíš s těma přeskama? Ten podvazkový pás si musíš patrně svléknout sám. To na mě nechtěj. To nemůžu. Ne, ze spoda to netahej. Tady, z hora. Uznáš, doufám, že se ti podvoluju. A že budeš tak slušnej a veškerý poznámky si necháš pro sebe. Počkej, já ti pomůžu. Jakživa bych nevěřila, že se někdy odstnu v takovýhle situaci. Tak co? Aha, asi to není takový, jak jsi představoval. Nečekal jsem, že to takové bude. Teď by ses nejradši vrátil k té svý kvantové teorii, viď? Nezbývá mi, než to prozkoumat. No, snad si na to nechceš svítit tím svým reflektorem. Je mi to strašně líto. Třesou se ti ruce, Iggy. Když je tu místy takové divné, ošklivé šero. No, určitě se budeš cítit strašně zklamaný a podvedený. Kdybych si já dělala takový iluze jako ty, tak bych to nebyla riskovala. Můžu tě poprosit, aby ses maličko zaklonila? Buď prosím tě opatrnej, mám pochroumanou plotenku. Takhle je to lepší? Ano,
Ano. Doktore, i ty, Mare. Pro boha živýho, přestaň. No kam až ty to dovoluješ? Dál už nesmíš. Přestaň. Je to tady. Posvítil jsem si a našel. Mám to. Já ti blahořečím, Marcelo, máš to. Pořád to tam je. Jo, a kde, prosím tě? A tady, tady. Přesně tam, jak jsem si to zapamatoval. Tak přece, jenom. Tohle bude můj kompas, s kterým se můžu pustit na nové cesty do vesmíru. Takže se ti to podařilo? Marcelo, znovu se mi to děje. Tak jako na těch schodech tenkrát. Všecko ve mně pulzuje. Tepe jako metronom. Tepe. Ne, radši se dívat nebudu. To jsme si nedohodli. Tak. A už je zase tma. Jsem zvědavá, jestli to tenhle starý barák vydrží. Už předchozí hurikán Klára serval střechu. Byli a možná smete tuhle trouchnivinu na dobro. Ještě, že mám svoje vlastní světlo. No. Vidíme na sebe. Nastala chvíle zázračné proměny. Dávná mrtvá léta jsou ta tam. Znovu se cítím jako nedospělý chlapec. Podívej, Marcelo. Co to se mnou udělalo? Vidíš? Ne, nechci to vidět. Nechci. No, dobře. Když nedáš jinak. Jo. Ale co si s tím teď počneš? Já nevím, Marcelo. Poslyš, Iggy, ty neviditelné strojky, ty čudlíky, o kterých jsi mi říkal, největší než prášek pilu, je některý z nich zaměřený na tebe? Jsi proto dost důležitý? V laboratořích Los Alamos jsem měl dva bodyguardy, tak snad jsem... Od někud z tajného kabinetu v Pentagonu na nás dva teď někdo kouká. Vidí nás na obrazovce. Je to možné, ale jsem ve státních službách už dost dlouho, takže vědí všechno, co jsem kdy dělal. Ale je tě vidět. Hrozí ti nebezpečí. Je mi to jedno. Je mi to jedno. Stálo to za to. Znovu žijeme. Byli jsme ztraceni a teď jsme se znovu našli. Našli se v kapičce krve mocné jako ten hurikán. Iggy, co to děláš? To je směšný. Kdo to je s ní? Iggy! Nech mě být. Našel jsem, po čem jsem toužil. Mám to. Já! Všechno končí. My padáme! Iggy! Padáme! Všechno se hroutí! Ach, Iggy, to je konec.